Voda je naprosto všude, je to ta nejběžnější věc na světě. Když se podíváme na fotky z Země z vesmíru, vidíme modrou planetu. Člověk by řekl, že vody je nekonečně. Přesně. Ale zdroje, které máme dnes před sebou a které se věnují hydrologii, tedy vědě o vodě, tenhle obrázek staví do úplně jiného světla. Dnes se tedy podíváme na to, co se skrývá za tou zdánlivou samozřejmostí, kde voda doopravdy je a jak se chová. Pojďme na to. Hele, hned první údaj v těch podkladech mě naprosto, šokoval. Mluví se tam o celkovém množství vody na Zemi. Intuitivně bychom čekali, že sladké vody bude hodně, ale ta realita je ohromující. Je to tak. Přes 97% veškeré vody na planetě je slaná. V oceánech. To samo o sobě není takové překvapení, ale teď to přijde. Z těch zbývajících necelých 3% sladké vody je drtivá většina, asi 68% zamrzlá v ledovcích a dalších 31% je skryto hluboko pod zemí. Ta voda v řekách a jezerech, kterou vidíme a používáme každý den, tvoří jen asi 0,3% veškeré sladké vody. To je skoro nic. Přesně tak. A to je na tomto fascinující, jak tenhle zdánlivě akademický údaj ve skutečnosti definuje celou naši civilizaci. Právě ten zoufalý nedostatek snadno dostupné sladké vody je motorem pro technologie, mezinárodní politiku. Vlastně pro všechno. Pro války i mír, že jo? No jistě. Všechno se točí kolem toho nepatrného zlomku. Naše zdroje popisují vodu jako naprosto nenahraditelný dopravní prostředek, přenáší živiny v ekosystémech, odnáší odpadní látky, je základem každého biologického procesu. A k tomu má unikátní fyzikální vlastnosti. Jako třeba? Třeba její obrovská tepelná kapacita, která stabilizuje klima planety. Je to skoro univerzální rozpouštědlo, což je klíčové pro průmysl. A její pohybová energie, ta kinetická, pohání turbíny. Dobře, takže máme nepatrný zlomek vody, který je naprosto klíčový a o který se v podstatě přetahujeme. Jak se tak komplexní věc vůbec studuje? Předpokládám, že to není jen jedna velká věda o vodě. Vůbec ne? V materiálech mě zarazil jeden termín, který jsem předtím neslyšela. Urbání hydrologie. To zní skoro jako sci-fi. Voda ve městech se chová nějak jinak než v přírodě? Dramaticky jinak. A to je skvělý příklad toho, jak je hydrologie rozmanitá. Není to jen potamologie, která zkoumá řeky, nebo glaciologie, věda o ledovcích. Jasně, urbání hydrologie řeší obrovský problém moderních měst – beton a asfalt. Tyto povrchy nepropustí ani kapku. Takže zatímco v lese nebo na louce se déšť pomalu vsakuje do půdy, doplňuje podzemní vodu. Tak ve městě všechno steče rovnou do kanálu. Přesně. Veškerá voda se okamžitě stává povrchovým odtokem. To vede k bleskovým záplavám, přetěžuje kanalizaci a zároveň způsobuje, že se město v létě přehřívá, protože mu chybí ten ochlazující efekt vypařující se vody. A to je jen jedno odvětví. Agrohydrologie zase řeší, jak co nejefektivněji využít vodu v zemědělství. Rozumím. Takže máme spoustu specializací, které se dívají na vodu v různých prostředích. Ale musí existovat něco, co je všechny spojuje. Nějaký základní princip. Ano, a tím je koncept povodí a rozvodnice. Zdroji to ilustrují na krásném příkladu. Představte si střechu domu. Dobře. Rozvodnice je hřeben té střechy. Každá kapka, která dopadne na jednu stranu, steče do jednoho okapu a ta, co dopadne na druhou, steče do druhého. Chápu. Přesně tak. A takhle funguje krajina. Rozvodnice je myšlená čára v terénu, obvykle po hřebenech hor, která dělí území, odkud voda stéká do různých řek. Každá farma, každé město, každý les je součástí nějakého povodí. A to je to klíčové propojení. Přesně. Co se stane na jednom místě, třeba znečištění, ovlivní všechna místa po proudu. Vše je propojené. Takže když zemědělec 100 kilometrů proti proudu použije moc hnojiv, pocítí to nakonec i úpravna vody pro velké město. To dává smysl. A zatím vším je předpokládám nějaká tvrdá fyzika, která ten pohyb popisuje. Samozřejmě. Pohyb vody můžeme popsat pomocí fyzikálních zákonů. Jeden ze základních je rovnice kontinuity. Zní to složitě, ale princip je jednoduchý. Průtok se rovná ploše průřezu koryta krát rychlost proudění. Dobře, ta rovnice pořád zní dost akademicky. Zkusíš to nějaký, lidsky. No, lidsky. Průtok je, co se studuje levý vody, když chci obmyt supavus, hranu nohou. Mysli je rovnější pohradcí.
Můžeš si představit, že v tom proudu postavíš i zvláštní síť a pochopíš, že ta síť zaničí, protože průtok přibrzdí to proudění a sklopí se do skoky pod tu řečnou síť. Určitě, jasně, zkusím. Představ si zahradní hadici. Když necháš vodu volně téct, má určitou rychlost. Ale když prstem zúžíš její konec, Tak zmenším tu plochu. přesně, zmenšíš plochu průřezu a voda vystříkne mnohem rychleji. Průtok, tedy množství vody za sekundu, zůstává stejný, ale rychlost se musela zvýšit. A přesně to ta rovnice popisuje. Aha, takže v široké nížině je řeka líná, ale v úzkém kanionu je to divoký proud. Přesně tak. Takže jsme začali u planety plné vody a zjistili jsme, že té opravdu dostupné je vlastně minimum a věda, která ji zkoumá, sleduje cestu každé kapky od mraku přes pole a města až hluboko pod zem. A všechno to funguje podle jasných fyzikálních pravidel. Přesně. A ty zdroje dělají všechny vlivy na tok vody do dvou hlavních skupin. Na jedné straně jsou klimatické faktory, tedy kolik prší, sněží, jaká je teplota. A na druhé straně fyzicko-geografické, jaký je sklon svahu, jaká je půda, jestli je tam les nebo beton. To mě přivádí k jedné závěrečné myšlence. Vždycky existovala nějaká přirozená rovnováha mezi klimatem a samotnou krajinou, že? Nabízí se tedy otázka k zamyšlení. Co se stane s našimi řekami, městy a celým povodím, ve kterém žijeme, když se jedna strana téhle rovnice, klima, začíná tak dramaticky a rychle měnit?